Tak z těchto mláďat máme mimořádnou radost. Jsou to mláďata želvy Smithovy z pavilonu Chambal. A radost máme proto, že tyhle ty obtížně množitelné želvy, které jsme rozmnožili jako první na světě v roce 2008, jsme teďko vlastně 4 roky neměli, nedařili se nám, a letos zase vidíte mláďata, nebo jedno mládě z jedné snůšky, která se byla snešena 14.4. a zároveň se líhne mládě ze snůšky, která byla snešena 10.5. Ten rozdíl v inkubační době je daný tím, že obě ty snůšky najednou šly do vinotéky, kde absolvovali takový zimní spánek. Bez tohoto klidového období se pankšury prostě nevylíhnou, to potřebují, a po tom, když se z vinotéky umístí do líhně, tak vlastně začne teprve skutečná inkubace, která v obou těchto případech trvala 72 dní. Tohle je docela zajímavé. Vidíte želvu, která se vylíhla možná i včera a je krásně narovnaná, a zároveň její líhnoucí se sourozenec, který je v tom dlouhém vajíčku vlastně smáčklý podél příčné, podél podélné osy. Takže je to vlastně takový váleček, jako je to vajíčko, želvička, když se vylíhne, tak se potom narovná do toho krásného typického tvaru. Tak po umytí od zbytku vermikulitu je vidět, jaká je to krásná želvička, jaký má vzor na krunýři, a kdyby se osmělila a vystrčila hlavu, tak bychom viděli mimo vaječného zoubku takzvaného, který na hlavě vidět můžeme, tak bychom viděli i krásnou růžovou skvrnu, kterou má želva Smithova na tváři.